Veronika a Biser Arichtěvovi. Já si sednu? Jo? Tady se vždycky řeší, jak to mají doma. Takže si sednu. Tak. Takže ty sedíš a... Já sedníš, by si jevíš. No, chtěl jsem říct, vyprávěj. Co? No co? To byl seriál úspěšný. Já vím. Zejména. Já jsem tam poznala svého muže. No, tak už jenom vyprávěj dál. No, ale to ty jsi to neměl to úplně jako dělat. Ne, to je pravda. Vyprávěj jsem vůbec ani nezačínal režírovat, ale zůstalo mi na krku. Celých 115 dílů. 115 dílů seriálu Vyprávěj. Vždycky, když to někde řeknu, tak všichni, 115, ne. Jo, 5 let života, 115 dílů a Veronika na krku. Tak začali jsme romanticky, to se mi líbí. A, no a vy jste, ale jako ty si prej neznal, akorát jste potřebovali, abych citoval přesně, trochu prdlou holku. Ale to jsi potřeboval i do života, by si, co si budem povídat. Trochu prdlou holku. Ne, já ti řeknu, jak to bylo, jo, prosím tě. Bylo to tak, že by si buď chtěl obsadit do té role mě, to byla taková malá nebo menší rolička, anebo jsi tam měl ještě nějakou jinou herečku a obě dvě se mu líbily, jo. A já si myslím, že můžeš být rád, že jsi obsadil mě. Dovedeš si představit život s tou druhou herečkou? Nedovede, ne. Správná odpověď je ne. Ano. A ani neříkej, která to byla. Jo, neříkej. Ne, a to bylo, já jsem to poznala, když vlastně mi volal přímo sám Bisi, když mě jako obsazoval do té, nebo mi nabídl tu roli, tak mi volal přímo jako režisér, což se jako neděje moc často mezi náma hercema, pokud jako ten vztah herec-režisér nebo herečka-režisér nejsou jako třeba přátelé. Většinou volá castingová agentura nebo někdo tak. A mě volal přímo tady jako, že, Bulhar. A já si to pamatuju. Já jsem jela... To byl pan režisér, už je to Bulhar. No. A já to ne, protože já jsem jela po jižní spojce a zvonil mi telefon, tak jsem vzala telefon na handsfree, samozřejmě. Jistě. A tam právě tady se ozval Bisi, a že je teda režisér a že by mě chtěl nabídnout tu roli a teď mi řekl to svoje jméno. Já jsem vůbec, jako vyprávěj jsem znala, ale nevěděla jsem, kdo ho točí. A pamatuju si, že jsem volala svýmu švagrovi a říkala jsem mu, že mě právě nějaký Bulhar s takovým jakým divným jménem nabídnul jako roli tady v tom seriálu. A... No a pak jsem přišla, ty jsi přišel a už to bylo. No na druhé straně to vypadalo tak, že já jsem... Ano. Je vidět, že smíš k tomu něco dodat. Jo, tak ta kratší verze je, že by ukazovali nějaký časák, kde byla Verča vyfocená, tak jako jo, byla si oblečená. Aha. A tak jako spoře, musím říct. Co to bylo za časopis? No nějaký Bulvár. A... Ježiš, nebyly tam ty fotky od toho Ludvíka. Ty nahý? Hele, já nevím. Byly to... To bych pak pochopila. Byly to takovýhle nějaký fotky prostě. A... Jako režisérům se nabízí Leo, nebo tak něco? No, a vlastně, a když mi to ukázali, tak říkám, tyhle ty holce já zavolám, to bude dobrý. A zbytek je takhle. A zbytek příběhu je... Jakože by to se mnou bylo jednoduchý, jo? Nebo že jsme jako... No a pak to bylo tak... Že tam to bylo jasné. Já to chápu, tak nejdřív tě viděl nahatou, pak jste spolu začali chodit. No, tak je to trošku naopak, ale proč ne? No, teď v pořádku. To no. Tak bývá často, ne? Že lidi se vidějí nejdřív nahatý a pak spolu začnou chodit. Tak přece nebudeš s někým začínat chodit, aniž bys věděl... Viděl, jak vypadá nahatý. Logicky, ne? Ano, začíná mít nedostatky. Jako... A, no takhle, ty už si předtím byla známá. No ne, počkej, herečka. Představ si, že s někým chodíš třeba 3 měsíce, zamiluješ se, nebo... Jo, a pak dojde k tomu, že zjistíš, jak vypadá na hej. A že to bude retuš, myslíš jako? No ne, a co umí nebo neumí? A pak, co s tím budeš dělat celý život? Jo. Musíš si to vždycky všechno ověřit. Ale teď my už nic neověřujeme, my už jsme spolu samozřejmě dlouhá léta, my už jsme se ověřili, ale... Ježiš, to bez něho blbě, ale nechtěla jsem říct, že když... To bude 10. No, to je pravda. To bude 10 let od svatby.
Ale chtěla jsem říct, že my když jsme vlastně na tom place už jako pochopili, že se tak asi vzájemně jako se líbíme, tak jsme si vyhledávali takový jako prostory na to, aby jsme se mohli jako třeba potkat blíž ještě. Například třeba... Kde? No to taky, samozřejmě pak, ale jako představte si, že jste na veřejném místě, jako kolem vás neustále se pojeví 50 lidí, jo. U režiséra je to dokonce tak, že když já se jdu i vyčůra, tak oni jdou za mnou, jestli náhodou něco nechci, jako. Takže já pořád mám někoho kolem sebe. A teď jako chcete se s někým takhle jako neformálně jako potkat a něco si normálně říct. A takže musíte vyhledávat takový ty témata, které jsou jako poslouchatelný pořád okolo. Jo. I pro ostatní lidi, ale... Ale přitom, aby to bylo jako dobrý. Jo. No ne, tak ale vy jste se znali už předtím trošku, ne tak zavedený režisér. Neznali, my jsme se potkali kdy. Nebo museli jste o sobě vidět, ne? Ordinaci. To jsme se viděli asi někdy ve 3 hodiny ráno v nějakém baru, ale to jsme tak kolem sebe prošli. A, no. To jsi mě moc nezajímal a očividně já tebe taky ne asi, ale ne, že právě na tom place jsem si víš vyhledávala takový situace, jako abych s ním mohla být chvilku i mimo ten plac, že třeba byla obědová pauza vyhlášená, jo, ale já tím, že jsem netočila obraz předtím, tak už jsem se samozřejmě byla nažrat, že jo, protože jsem měla hlad, logicky. Ale najednou vidím bisera, který prostě jde se najíst, jo, tak co uděláš, že jo? Dám si no samozřejmě dáš si další jídlo, takže já jsem pod mě strašně přibrala na tom natáčení, furt jsem vlastně jedla. A pak si pamatuju ještě naše první rande, to bylo taky moc hezký. No počkej, k tomu ještě, než jsem sama, a ty jsi teda jako, ty jsi neviděla předtím Horákovi třeba? Viděla, ale já jsem nevěděla, že to točí. Já tady mám fotografii z tohoto skvělého seriálu. Jo? Mám, jestli se můžeme podívat, a ještě tak vám přečtu, kdybyste na to patrně neviděli. Jsi na kluky, volej by si ho. Tady je telefonní číslo. Všimni si, že my jsme ho zakryli. Děkuju. Protože to číslo je autentické. To číslo je autentické. Do dneška. To já takhle... Jestli tady je někdo na kluky? Děkuju. To já takhle vždycky poznám, že vysílají seriál Horákovi, že mi začne volat spousta malých dětí. Ale to jste fakt jako nezažil. Malých dětí. No, co třeba, na to koukáš? Já nevím, teď jako 10, 12. Jsi na kluky, volej by si ho tam je. No strašně jako dětí mi začne volat. Protože oni uvěřují, jestli to číslo je autentický a kdo tam je zatím. Takže mi začnou vždycky zvonit takhle, já nevím, jestli to je jednou za rok, jednou za 2 roky, kdy to vždycky vysílá a začne to prostě a trvá to pár dnů. A víš, že to bude ještě častěji, když jsi to řekl tady. Děkuju. Ale my jsme to zakryli právě proto. No, ale každý si to asi může pustit. No, nevadí. No. Takže děkuji. No, přeju vám hezké večery. Tam mám večer. Takže to jsi nevěděla, že to má takhle? Nic, šla jsi do toho? A čemu tě zaujal? Jsem slyšel krásnou někde větu. Mojí, to není možný. Kromě očí a tak dále. Že na Bulhara je celkem tichej. Jo, jo, jo. To tě dostalo. Je tichej a je velmi jako klidnej na Bulhara. Já myslím, že v naší dvojce jsem víc temperamentní já, ale právě my, když jsme byli na tom prvním rande, to jsi mě trošku jako nahrál, tak jako by takovým tom oficiálním rande, co se dá považovat za rande, byli jsme na večeři, tak by si jak je velmi takový jako umírněný, takový opravdu jako klidný a tichý, tak on i mluví hodně tichým hlasem. Takže my jsme si normálně na večeři u stolu, že plná restaurace lidí, aby si jako vždycky něco říkal a já jsem ho jako fakt jako neslyšela. A já říkám, prosím. A on mi to třeba řekl znova. A já ho jako zase neslyšela. Říkám, co? A teď už si mi to přišlo, jak to bylo první rande, jako abych nebyla úplně za krávu, jako, nebo za hluchou. Tak jsem pak dělala, že jako teda ho slyším. Ale já vůbec nevím, co mi říkal. Takže já jsem vždycky dělala jenom jeho. No. A ty jsi takový chytrý. Já souhlasím tohle, tam jsme zajedno. A do dneška já třeba nevím, o čem jsi mi tam vyprávil. No a pak je vlastně střih jak z té druhé strany. Pak já přijdu jako za tím kámošem, říkám, ty je bezvadná holka, super si rozumíme, ona všechno. A víš, Veronika, nekecela mi do toho. Veronika přijde a říká se, ty, já vůbec nevím, co... No ale a to je dobrá metoda. A zafungovalo to evidentně? Začali jste spolu chodit? Jako já už to nemůžu používat, ale teď. To ne, no. To ne. Začali jsme spolu chodit tak, že jsme odletěli v podstatě po nějakém 14-denní jakoby známosti, už takový tý, že už jsme spolu teda opravdu jako chodili, tak jsme odletěli do Thajska přes Vánoce a bylo to super. Protože toho člověka potkáš jako, nebo poznáš v úplně jiných jako situacích. To je takový, jak ti dával ten prstínek z ledu? No. Z ledu? Mhm, z ledu. Ano, z ledu. Víš, jak je to romantický? Jo, jasně, hlavně to nevydrží moc dlouho, takže no. To je super. Je pravda, že druhý den ráno jsme se na sebe tak koukali oba, jestli se to budeme pamatovat, že mě opravdu jako fakt požádal prostě úplně totálně
opilej a já taky v baru a pamatoval a dokonce to jako myslel vážně a chtěl. Takže jo. Jsme se za půl roku na to vzali. Jo, dobrý to bylo. Jako to, takový to, my jsme... Tak oni jsou asi levnější, ty prstínky z ledu, ne? My jsme jako fakt je, že jsme si říkali, že pokud bychom se měli brát, tak vlastně to chceme udělat v tom, v té chvíli, kdy jsme jako nejšťastnější v tom vztahu a jako nejvíc zamilovaný. Nejvíc zamilovaný. No možná, no, jako zamilovaný. Tak vlastně, tak jsme to tak udělali. My jsme chtěli jako dřív ještě vlastně, ale dopadlo to jinak, protože Veroniky ségra už měla naplánovanou trochu svatbu dopředu a my jsme jako, tím, že starší, tak jsme říkali, necháme ji teda dřív. A ze slušnosti jsme se brali později. Ne, jsme se báli, že se víc poznáme a už bychom se tak nevzali, víš. Jo, takže rychle do toho, než to pomine. Než tak, mu začnu rozumět. A tak ty jsi říkala, že Bulhaři jsou taky pomalejší, že to, aby se celkem jako... Ne, pomalejší. No, klidnější takový. Ale ono, jako ono to je výhoda. Jo, v našem případě, víš. On mě jako krotí a já zase mu trošku doháním život. To jsem se chtěla zeptat. Život? No. Jsem se chtěl zeptat, a jak dáváš ty dvě její kamarádky? Jak jsou ty tři v jednom? Dál. Já už chápu, proč sbíráš malé modlitební knížky. Já bych si dal taky na modlitby. No, to nejde, no. Jako samozřejmě. Nejdou, vejte. Ne. Ale jdou. Tak třeba by si jako, my jsme dřív, že s holkama točili ty videa a no. Tak, a by si nikdy moc žádný video neviděl, nebo neviděl, no nikdy podle mě si nikdy moc na ty videa nekoukal, viď? Přiznej se. No ne, no. No. On nás ani neposlouchá na Evropě dvě, což teda je dobře. No, to je pravda. Ale on je má rád, že je máš rád? Jo, on je má rád, ale prostě já to chápu, no, tak my tři pohromadě, teď... To znáš? Já to vím, ano, a do dvakrát jsem měl tu čest. Dává to celkem, jako myslím, že statečně. No a když jsme potom dostaneme dál, tak přišla První republika. Uh-huh. A tam se mi líbilo, tam si, jinak to byl zase asi nezvyklý vztah, režisér a herečka. Protože jsi byla strašně drzá. No, já myslím, že to bylo hlavně pro ten štáb, který to sledoval z první řady, to naše tam jako soupeření. A vlastně všichni věděli, že když budeme točit s Veronikou, jak to vždycky bude trvat dlouho. Já jsem to vždycky sváděl na Veroniku a Veronika na mě. Takže... A proč to trvalo dlouho? No, protože vždycky to bylo jako nějakým řešení a nějakým takovým hledání. Vlastně to bylo hledání nejlepšího řešení, že? Ne, já to... A druhá strana? Ano, ne, bylo to tak, že samozřejmě ta jakoby pachuť toho, že by si někdo mohl myslet, že jsem tu roli dostala z protekce, byla jakoby hodně stížejní v ten moment, jo, že... I Bisy, který mě vlastně do toho ani nechtěl obsadit v první chvíli, bylo to spíš na popud jako producentů a tak, tak vlastně se bál, jako abych jako obstála, abych fakt jako prostě byla dobrá. Takže mě asi daleko víc se snažil ze mě něco dostat, než by třeba u jiných hereček. Že třeba u jiných herečky by to jako pustil, by si řekl, no dobrý, nebylo to úplně tak, jak jsem si představoval, ale dobrý. A u mě to jako nikdy nepustil, že se fakt jako snažil prostě, aby ze mě jako vymáčklo to nejlepší. A zase moje ta druhá jakoby stránka té herečky, která tam přesně má úplně tu stejnou pachuť, aby si ty lidi nemysleli, že to je to. A byla jsem strašně nervózní a hrozně mi dlouho trvalo, myslím si, tak třeba 2 měsíce toho natáčení, než jsme se mi sehráli a než já jsem se přestala... Než jsem přestala být nervózní a než jsem se jako uvolnila a než jsem si začala v té roli věřit. Takže nám chlupku jako trvalo, než jsme se sehráli. Ale já si nemyslím, že jsem byla drzá, jenom prostě... Ty někdy ani nemusíš odpovídat. No. Rozumím. A tamhle byly zajímavé podmínky, pokud vím, ty jsi nesměla otěhotnět. Jo. V průběhu natáčení, to prý jsi měla ve smlouvě. To je bývá smlouva. Jo. Tak jsem asi nesměla. A my jsme ani nechtěli v tu dobu. Jo. No to jste ani nemohli, protože tam jsem se dozvěděl, ty jsi žálel, že tam měla milostný scény. Jo, no. Tak je to jako, já jsem to tak bral jako... Že a to je ale pro mě krásný si režírovat vlastní partnerku, jak má... Jo, no. Je to... Teda dělat milostný scény s někým jiným. A pak dělat scény žádlivý. A ty jsi žádlil? Jako... Prosím tě. Já jsem v životě znal, by si ho neviděla žádlit. No to byl za tou kamerou, víš? Ne, bylo to trošku nepříjemný, viď? Pro všechny teda asi.
Hele, jako každopádně je to zajímavý, když jako se člověk dívá na svoji ženu v náručí jako cizího muže a ještě je to vaše žena není moc oblečená. Tak je to takový, že člověk musí ale co si jako přejít. No ale nevypadal tak teda. Víš, ale on tě musel ale přece nějak jako režírovat. No právě, že... Teda toho tvýho partnera, tu ruku dej, no, víc na, to, no. na ty bradavky. Vůbec, a tak. My jsme se s Jankem tam o něco snažili a pak prostě se ozvalo od toho monitoru. No, tak takhle ne. A přišel za náma a říkal, takže ty uděláš tohle, ty dáš ruku, tady ty se takhle, tady se dáte teď kompusu, ježišmarad, se na tom nechápete. A já říkám, oho. Jako nevypadalo, že bys žádný... Jo, tak protože jako asi možná spíš vítězila ta profesionalita, než ten daný moment, jako protože na tom place je prostě strašně lidí a vlastně všichni čekají, že ta práce bude odsejpat a že půjdou domů, že jo. A vlastně tak tohle to jako člověk, jako já jsem to vlastně nějakým způsobem jako k tomu přistoupil jako profík a dělali jsme to jako dobře. A to jestli žádlím jako... Hele, ta věc... Mě posloucháme. A i Veronika tě teď poslouchá. Ta věc stojí tak, že když prostě jste dobrý partner, tak nemusíte se bát, jako. To je pravda. Jo, navíc v nějakém rozhovoru říkala, že ty telefony přestala projíždět, než jste se poznali, takže... No, tak asi to nebylo tak dobrý. Ne, asi... Asi, myslím, že si věříme, no. Jo, je to důležitý. No, ale tak měli jste tam i čas na to, aby si dělala krásné fotky. Myslím, že v průběhu tohleto natáčí, nebo nevím, ze kdy je tady ta fotka, ale tam se asi jako byla příprava. No, to je už podle mě ta třetí série. No. Ano, to takhle, měla zakázaný hodí hodně, jak se ho kompenzovala hned dvě. Ano, já jsem by si mu chtěla ukázat, nebo ho jako postrčit k tomu, že už bychom mohli teda to miminko nějaký mít. A... Tímhle. No. A druhá strana? No, ještě nechtěl. No, chápu. Po té fotografii. No, to je pravda. A to jsem nebyla ale těhotná, ne? Ne, to jsem byla. Vycvaná, že? No, ale fakt, jo, ale já tohle vidím prvně, tuhle fotku. To jsem neviděla nikdy. Víc jsem ti to posílala. Tohle? A mám to podle mě i na Instači. No, ty vůbec nesleduješ můj Instagram. Já ano. Vidíte, a to je podstata šťastného partnerského života. To já třeba sleduju, takže jsem se tam mohl dočíst. 29. září 2020 se narodil Lucha Cristo. 410 gramů, 51 centiásků, dvě nohy, dvě ruce, pindour a boží nos. No. To jsi tam napsala? Já vím. A její partner časem to komentoval, je to jako starat se o Tamagoči. Myslím, že rodiče na pravém místě. No ale ty jsi známá influencerka a ty hned si začala dávat dítě na Instagram nebo na sociální sítě? No, hned co jsem to vyprdla, tak jsem to tam rýpla. Ne, asi až druhý den, ale... Hele, my jsme o tom docela doma mluvili a rozebírali jsme to, jelikož mám Instagram a Instagram mě živí, tak to je. Je to taková malá firma, náš rodinný biznis. Tak mně by přišlo hrozně hloupý nebo zvláštní, když s lidma, který mě sledujou, sdílím do určitý míry nějaký svůj osobní život, najednou tam to dítě jako nedat. Mně by to přišlo hrozně jako pokrytecký. To bych asi, pokud bychom to tak oba dva cítili, že nechceme dávat dítě na Instagram, tak bych ho asi přestala dělat. Tím pádem bychom zkrachovali. Nebo víš, jako neumím si to představit. Nebo si neumím představit takový to vyhýbání těm dětem, nebo ty nálepky přes ten ksicht, jak se dávají těm dětem. Jo. Ne, to ty tam nedáváš, my tam nemáme takový. Ne, dávám tam hodně svého syna a ředí mi reklamy. Ano, ale máme tady někde ukázku. Nevím, jestli to všichni si přečtete. Do pidele, mámo, sníh. Ano, cítím to stejně, ale to není hezké slovo, víš. Do pidele vím. Tak nic. Pokaždý, když to slovo řekne, tak se trefí naprosto přesně. Blbý. Dobrý, že se tím naučil skvěle říkat L. Takže o tvém synovi já taky vím lecos. Hele, to je novinka. Tím nás poštěstil náš syn na 24. prosince. U stromečku, když bylo největší možný osazenstvo rodiny, mohlo být, bylo tam asi 15 lidí, tak poprvé vypustil slovo do pidele. Kde to chytil? Kde k tomu přišel? Jo. My se bohužel nemůžeme vymlouvat na školky nebo na něco takového, protože do školky ještě nechodí, takže víme zcela jistě, odkud toto slovo má. Bohužel to má od svých rodičů. Už si na to dáváme pozor. Jo, už samozřejmě si dáváme pozor. Ne, není pozdě. Jako on by to stejně asi dřív nebo později někde slyšel, no, tak... Je lepší, že to má z domova, že jo? Lepší přesně. A teď už pomalinku, už jako, už začíná říkat třeba do prčic, nebo sakra a tak, no.
Promiň, kolik mu je? 2,5. Hele, jo, nejsem na to úplně pyšná, ale tak co, víš, jak se tím slovem dobře ulevíš? Víš, co to je pravda prostě, no. Už by bylo jaro. Jo, už ale ten sníh byl pryč. Ne, ještě, mám ještě jednu fotku, myslím, někde z Instagramu, a jak, to se mi taky si mluvá o 10. výročí seznámení, tam se hned píše na tečko rezervováno. Jo, aby... No ne, já jsem totiž chtěla, to je náš merch s holkama, co máme, byl to Kvalentínu edice, Kvalentínu prostě rezervováno, aby bylo jasný, když jde žena do baru, že prostě je rezervována a tak. Co má co chodit sama do baru? Co? Co má co chodit sama do baru, když je rezervovaná? A co by nechodila? Tak potřebuješ občas taky vypadnout, ne? Tak jako s kámoškama třeba. No ten taky chodí. S kámoškama. A to doufám, že ne. Ale... Takže tu žádlivost máme vyřešenou. Ale udělali jsme si s holkama právě tady ten merch a já jsem chtěla tomu doma nafotit takový ty hezký, víš, jak jsou taky ty couple goal fotky, jak jsou tam ty zamilovaný lidi a tak. A říkám, to by si mu říkám, můžeme udělat, víš, jako že jsme prostě 10 let spolu, že jsem jako rezervovaná tebou, tak toto byl by si ho reakce na to, no, že... Až teď teda chápu, že to je Valentín. Jo, zamilovaný, krásný. Mimochodem, vy se někdy umíte pohádat? Jo. Teď se hádáme docela často. Povídej. Teď jsme spolu 14 dní v kuse, protože jsme byli týden na dovolený a týden teď léčíme doma syna z té dovolený, takže je to pro nás trošku nezvyklý, protože by si do této doby byl furt v práci, každý den jako vlastně točil 4 projekty za sebou nebo seriály. Takže jsme se zase tak doma často nepotkávali a teď teda trošku narážíme, že... se zase potkáváme doma a snažíme se trošku jako sehrát, no. Takže bys chtěla, aby začal točit něco? Jakoby vlastně ne. Hele, víš co, jsem ženská, já vlastně chvilku chci a chvilku ne, jo, ale... Promiň, kolikrát jsi řekla, že už s ním nikdy nebudeš točit? Vždycky. Po každém seriálu. To je pravda. Ale nakonec to se změní. Jo, no, protože pak to vidím a řeknu si, že je fakt dobrý jako režisér. Tak mě to vlastně baví s ním ta práce. Já třeba miluju Kukačky. Ježišmarja, tak miluju, by si to ti tak povedlo. Víš ten seriál? Já to vyznám. Já to miluju úplně. Každý díl u toho bulím, jak kráva, pardon. A každý díl, když to vidím, tak mu říkám, že jsem na něj pyšná, jak prostě mám doma talentovaného jako šikovného režisera, protože to je tak dobrý. A víš, jak jsi s tím užil? Když se točila ta první série, tak vy jste, pokud vím, čekali dítě. Ano. A tam si z něj dělali srandu. Znáš to? To se v té porodnici vymění 1-2. Hele, ale tady, když se podíváš na našeho Luku, tak tam to je úplná bonsai tady. Úplná bonsai? No, bonsai by si ho. Luka. Jo, takhle. No ne, já jsem slyšel, že jste se rozhodli, že si pořídíte domeček a to je skvělá příležitost, jak se hádat od rána do večera. No, proto teďko to si dává trošku pauzu od té práce, aby dodělal ten dům. Já by bylo víc příležitostí se hádat. Třeba koupelnou obkladačky, to už máte? Ne, my máme takový díly, jakože... My to děláme tak, že prostě musíme to vydílovat. Jako když se hádáme, tak řekne, hele, ty si udělej tohle, já si udělám tohle. A máme to jako podělený. No, ale bohužel některé ty věci se někde potkají. No. A tam je to konflikt jako vždycky. Hele, teď jsem musela vyměnit stůl za postel. By si prostě chtěl jiný stůl, než jsem chtěla já. Strašně jsme se o tom dlouho doma hádali. Jako dobrým hádali, ale jako hádali. A muselo vlastně dospělo to až tak, že by si mu se nelíbila postel, co jsem se zase vybrala já, jako její barva. A takže jsme museli jednoho dne prostě si říct, dobře, tak ty budeš mít tuhle barvu postele, ale já si vyberu tenhle stůl. A takhle bude vypadat náš dům, takže... bude to moc hezký. Takže důležité, abyste měli každý co nabídnout. Důležité je, aby jsme vlastně se dokázali domluvit a tady jsme zjistili, že tento způsob je možný. Že každý tam v tom domě bude mít něco, co se mu líbí. Ale jak to půjde dohromady? Já přemýšlím. To ti úplně nevím. Ne, máme k tomu architekty, který nás takový trošku jako rozhočí našimi, no, že my vždycky jim něco pošlem a oni buď řeknou jo, nebo jste se úplně zbláznili oba dva. Jo. A ty jsi taková žena na doma? Jako myslím, jako domácí práce a tak dále? Jo, tak to ne. Co ne, se zamyslela? Protože je pravda, to jako není, ale já jsem si jednou vyfotil... Ale ty jsi si získala hodně žen, myslím. To bylo naprosto nefalšovat. Ale jednu Veronika Žehlová, to jsem si vyfotil. Já to mám tu jednu jediný. Na to vzpomínám. Počkej, fotka pořízená během jedné vteřiny. To je ono.
To je ono. A ta, je sla... ta má dneska nejvíc a... lajků, myslím, obecně. No. A pak... A to bylo poprvé a naposledy. No, jako... A ty, prosím tě, no, párkrát... Takže vlastně dvakrát, poprvé a naposledy. Ano. No, a pak jako Veronika je jako fakt maniak na takovýto luxování. To jo. Jo, a to fakt jde kůle. My třeba máme doma 7 nebo 8 jako různých typů vysavačů. Jako nekecám, fakt. Není to málo? Pokukuju už po nějakým jiným do baráčku. Já to miluju. Já miluju ten zvuk. A jak to vidím, jak ten bordel mizí. Já to miluju. Je to taková jako symfonie pro 7 vysavačů. Hele, mě to... Jdeš a zapneš různý... Ne, já se tak jako střídám podle toho... No, já to miluju, no mě to fakt jako... My máme byt, který má 2 patra, takže nahoře jsou nějaký vysavače, dole jsou nějaký vysavače. Nějaký ty roboty, pak nějaký tyče, pak nějaký ty normální vysavače, pak nějaký vytírací vysavač. A měla jsem hrozně šťastný období, kdy můj syn miloval taky, když jsem luxovala. To bylo skvělý. On chtěl třeba několikrát denně pouštět lux. Tak to jsem byla jako to bylo nádherný. No, ale hele, já to tedy ze mě, já jsem na úklid, já jsem, jako jsem trošku, jako jsem domácí typ taky, ale jako... Luxuje. 7 luxy. Mě jako obdivuju všechny ženy, maminky, které jsou opravdu jenom, nebo jenom, jako jenom myslím v dobrým slova smyslu, opravdu jako jsou doma a jsou 100% mámy a 100% jako domácí tvořitelé a tak. Já prostě potřebuji mít ještě k tomu svoji práci a trošku i svoje kamarády a tak, no. Takže... To pak třeba v praxi to vypadá tak ještě, ani rukou. Že třeba já otvírám dveře a Veronika, vytírala jsem! Dobře, to je jenom začas. Já stojím v těch dveřích a říkám, co mám dělat. Nebo otočit se a jít. Ty budeš levitovat, jasný. No, ne, takový ten pocit, když buď uklidím já, anebo my máme jednou za čas, nám chodí samozřejmě paní uklízečka, je to úplně skvělý, je to úplně nádherný pocit, když ten dům ti, nebo byt ti uklidí i někdo jiný, než jenom ty, oboje má něco jako do sebe. Ale tak to jako miluji, že tam jako přijdu a je tam to čisto, voněvo, je to krásný. A teď chápeš, teď on přijde. A je tam? A vezme si... On se odváží přijít do uklizeného bytu? On si vezme třeba skleničku čistou a někam ji položí. On ví, že se uklízel a přijde domů? No já to nepochopíš. Já jsem říkala, dejte mi třeba aspoň 2 hodiny nebo půl den, abych se to mohla jako užít. Jasně, ten uklizený to, no. Byt, ne? A oni tam oba dva, i ten Luka, začnou tam dělat bordel. A teď se tam začnou slíkat prostě, ty věci tam jsou. A během jako 2 hodin je tam úplně stejný bordel, jako tam byl předtím. Mně se to úplně zle. Tak nějaká místnost, kde by dělali bordel všude. Víš, že když se tohle děje, tak Veronika většinou musí přijít první do toho bytu, aby aspoň si užila těch pár vteřin. A my jsme třeba, teď jak jsme měli ty dovolený, tak mezi tím tam byla ta paní uklízečka doma. Jistě. Tak Veronika šla rychle k tomu bytu, otvírala rychle dveře, pojď, já jdu první. No, než víš, než tam najeli ty kufry a všechno a ten bordel a začal se tam slíkat. No a dáme tady ještě jednu ukázku to, a ty vlastně uklízíš jako, já jsem měl pocit, že ráda, že uklízíš. Jo, ale nečasto. A jenom vidíš. Já, že si uklízíš přitom, jo? Ježiš, no. Bez luxu tedy, ale... A ještě si přitom zpíváš? No, k tomu právě zásadní, slyším ten zpěv. No. Je to lepší se zvukem teda pustit, ano, ale, to, ale možná, že ty sluchátka to nějak... No, už to tam je. Hele, máme. To je lepší bez toho luxu. Tak se mi smál nebyl. To vůbec nedal. No. On se mi směje. No, prostě. Já jsem jako, nebo takhle, Vašek tušil, že neumím moc zpívat, ale netušil, že neumím zpívat až tak moc. Tohle slyšel poprvý tady. To slyšel poprvý. Je to moc zjistit. No, co bych ti k tomu řekla? Že to je nový seriál. Ano, je to seriál O mě se neboj, kde právě jsem měla zpívat a... No, takhle já zpívám. Víš, co je blbý? Já si třeba myslím, že mám jako hezkou barvu hlasu, jo? Jo.
To je fakt. Já a neříkej to partlový. Takový lehký, ne, tak Martě. Já mám takovou jako lehkou nedomýkavost a mě to právě říkal i pan kameraman tady, Pavlík Berkovič, říkal, to je taková škoda. Víš, ty máš jako takový hezky zabarvený tón, škoda, že neumíš zpívat. Neumím vůbec, vůbec to neslyším. A natočili jste to spolu, takže... Jo, natočili a bylo to jako super. Bylo to teda trošku náročný, protože jsme do toho měli to malinký miminko doma, nebo malinký, mu bylo roka čtvrt už, ale byl to tím, že já jsem tam měla tu hlavní roli, aby si tam měl toho hlavního režiséra, tak jsme byli oba dva furt v práci, ale vlastně jsme, z toho jsme měli asi největší strach, viď? To bylo jako vyšší střední jako time managementu, protože to bylo jako fakt neuvěřitelné. My jsme měli dvě babičky, dvě chůvy, který takhle jsme střídali a kdykoliv cokoliv jako se tady na tom natáčení jako nějak jako změnilo nebo něco, tak nám hrozně rozhodilo celý systém. A nebo že do toho jedna chůva třeba onemocněla, myslím tenkrát. To bylo fakt jako úplný úlet, no. Ale spíš a tady to do té jako... práce v totálním stresu, z práce v totálním stresu, protože doma všechno, že jo, tohle. To teď ne. Veronika se po nocích učila ty texty všechny. To bylo fakt hodně. Bylo to náročné, ale vlastně bylo to jako super. Já jsem strašně ráda, že jsme to jako natočili, protože mě ten seriál se líbí a co jsme tak pochopili, tak i divákům a byla to jako hezká práce, no. To chápu, líbilo se mi to. No, vy letos v 1. srpna budete mít výročí. Ano. 10 let od svatby. Tam mě tehdy zaujalo, že teda kytici chytila Nela Boudová. No. Jo. A víš jak? Víš, jak ji chytla? Ne. Já jsem házela kytku, my jsme měli svatbu v takovém hotelu, kousek u Prahy, a tam bylo jezírko. A my jsme si řekli, no to pojedu na to jezírko lodičkou, pojedeme s Bisim. A já z té lodičky, z toho jezírka, takhle hodím dozadu tu kytku a tam vyskládáme všechny ty holky. A teď letěla ta kytka a spadla na deštník, ten velký takovej. A z toho deštníku spadla do náruče Nely Boudový, která vůbec ani nechtěla chytat. Jenom tam prostě stála. A stála vedle. A tak ty to spadlo ze zhora prostě na hlavu, tak to chytla. A máme z toho hrozně hezkou fotku, kde vlastně jo, ten moment toho chycení a všichni tam ty naši kamarádi jako tam stojí a vlastně se smějou. To bylo jako nečekaný. Chudák. No ale říká se, že 10. výročí, že to je růžová svatba, takový ten čas se zamyslet, udělat plány do budoucna. Vy máte nějaké plány do budoucna? Máme nějaký plány do budoucna? Jestli ne, vám už nějaký pustit. Tak jistě. Jo. Vím, že tady nějaký plán už máte. Aha. Aspoň to tak vypadá. Jo, no. Ty jsi Mimi. Jako opravdu jí Mimi? Já. Ta nechce mi být další. Chce Mimi, chce hodně. No a my ještě chvilku počkáme. Ale myslím, nečekejte dlouho. Veronika, aby se archivuj. Jo, nebo? Jo, já jsem jo, tak jdeš? Já tam nebo tam. A jdeš? Teď jako střih, pane režisére. Já se omlouvám, my máme doma nemocný miminko a on jako mu není dobře, takže já musím letět domů. Tak to budu zapomínat. Tak aby to Ander rozdělal. Děkujeme.